Na Litoměřicku se letos mezi prvními rozsvítil vánoční strom v Malých Žernosekách. Slavnostní rozsvícení v pátek 24. listopadu doprovázel kulturní program v režii místní mateřské školy. Ta si pro veřejnost připravila malý jarmark svých výrobků. Kromě adventních věnců a sváteční výzdoby byly k dispozici také textilní dekorace, šperky a perníčky, které měly velký úspěch. Na rozsvícení jsme se chystali už asi tak měsíc. S dětmi jsme hlavně nacvičovali koledy, písničky vánoční a tvořili jsme různé výrobky. Se můžete pak podívat, tamhle máme dva stánky a zájem je opravdu veliký, takže určitě utržíme nějakou korunku, kterou použijeme potom na pomůcky, nebo my vybíráme na, chceme si postavit zahradní altán ve školce, takže na takové věci to potom použijeme. Ještě bych chtěla moc poděkovat rodičům, kteří s námi spolupracují samozřejmě a s dětmi také doma vyráběli nějaké dobroty a výrobky a nosili nám to, takže i za to moc děkujeme. Ve školce jsme dělali perníčky, nacvičovali jsme s dětmi koledy. Poskytujeme nějakým způsobem občerstvení, zase výtěžek toho občerstvení jde mateřské škole na podporu aktivit v mateřské škole. A kromě toho tady bude vystoupení dětí z mateřské školky, bude tady vystoupení muzikantů, kteří navodí vánoční atmosféru a máme tady i živý betlém, který nám tady už několikátý rok dělá kulisu vánoční. A na to všechno nám samozřejmě je potřeba poděkovat i nejenom lidem, kteří tady okolo toho se starají a tu akci zajišťují, aby vůbec proběhla, ale letos nás podpořila i nadace ČEZu, která nám přispěla na to, že si můžeme tady tu akci dovolit v tom rozsahu. Vánoční akce v Malých Žernosekách ještě nekončí. Obec například dětem rozdá mikulášskou nadílku.